Dámy a pánové, vítejte na druhém dni motoškoly po zadním. Máme 9:45 ráno, za 15 minut jdeme hnedka jezdit. Na okruhu už máme očividně auta, asi nějakých bohatých lidí. A tady máme golfistu chudáka, který to tady tlačí. Prostě mu to jeli samoty, vole, ten... mu ten golfový držák normálně, nebo ta taška normálně jela sama, vole, tak to je hustý. Naše slavná brána, ta je ještě zavřená? Nekecej. Dobrý den, mám tady motoškolu po zadním od 10, kolega taky. Děkujem. Jo, dobré ráno. Trošku zkouším, ale... Ale zdaleka ne to, co na čtyřkolce. Jenom pozvolná polehka. Tady toto ty kolečka nemá, že jo? Tak, jdeme si pomalu na rozpravu. Tak jo? Teď to je úplně jačí, jo. Tak, můžem? Jo, to je lepší. Potřebuju víš, vole. To je vše. Několikrát se to právě půlnu, jenom to chce jako zrychlit reakci na plyn. Mm-hmm. Vy potřebujete menší intenzitu, ale jako rychlejší reakci. A víc v klidu, no. Jo, to půjde. To půjde. Akorát pak na motorce, no, to bude nezvyk zase. To už vím teď, vole. Pojď, vole, v klidu do toho balancu. Jo, jde to. Udáváš to z pojdy, vlastně nechci zpátky špítka, tak teď myslet na to, když odstartuješ, nechat to tam? No, nemusí být zaháklý za tou páčku. Jasně, ale... prostě stačí, nebo dva, já jenom potřebuji vidět, že ty prsty jsou jako, že nejedeš tomu režimu, že se držíš toho řídka, protože pak se kolikrát stane, že člověk jako nedočáhne na tu spojku. Pravda, no, ano, já jsem to ani neuvědomil, já to vždycky sundávám a chytám se. Super, díky. Jasné. Kameraman fakci. Hezky, pěkně. Dobrý, pěkně. A little longer than a few minutes later. Super, díky za radu. Je to lepší. Round 5, fight! Dobré. Jde to.
jenom se tam fakt najít, no a v klidu tím plynem neherkat a tu brzdu, no, používat. Přesně tak. Zvukovou bych řekl auru, víš? Takže mám dát spojku a omezovat, jo? To tak dělávaj, no, Windy. Pome, vole. Tíka, hezky pěkně v klidu plynulo na začátku. Tak, asi poslední předobědní. Pičo, pojď, vole. Kurva. Trefit neutral, vole. Dobrý, už to jenom pilovat, no. Jo, je to dobré, no. Jako to bych mohl dělat celý den, mě to až moc baví, jo. Koukám. Oči na vypínači. Jo. Já, mě by to bavilo. Takové to kravinky. Meanwhile.
Ty vole, ten cit je tak skvělej, kurva. Jsem blbej, nebo to bylo na schvál? Já nevím, co děláš. Failure is your destiny. You disrespect yourself. You are made of stupid. Hey, what up? Drive it up. Yo, boof it up. It's big on that 2MLB, you ain't. You never blew up. Niggas know that we don't play with it. Big 38, go hawk 'em. Two clips, sauce it. What? What? Bentley, talk it. Hit 'em up every team lock it. To je tak skvělý pocit. Čo vole, opa. A už jo, mírně. No, trošku moc. Ty vole, ten cit je tak skvělej, kurva. Jo, pičo, vole, jo, jo. To bylo fajn, to se mi líbilo. Dobrej pocit, dobrej. Jo, jo. Vezme motorku s trenažerem. Jo, to bude změna, ty vole. No, jako, jde to jenom poslík, si myslím. Jasně, no. Tak, sedej. To si testoval, nebo? Jo. Jo, dobrý, už jsem si říkal. Už jsem si říkal, co to je. Ty krása. A tady je mnohem ten větší bobek, takže to bude fajn využít. Kdyby to někam chtělo zatáčet, tak prostě jenom zaklapnu tady, my schoďte domů. Dobře. Chtěl bys vidět celý motovlog, kde nejsou vystřižené rady instruktorů, průběh kurzu a záběry ze zákulisí. Taktéž bez reklam a o týden dřív, tak mrkni do popisku videa. Díky hele za dnešek, bylo to skvělý. Super, opatrně na sebe. A možná pokračování. Čau, pošlu pak video. Večer, jo? Jasné, zatím. Čau, čau. A toto byla, dámy a pánové, motoškola pozad ním. Doufám, že jste si užili video. Věřím, že ano. Takže dejte odběr, like, ať nesmeškáte žádné další videjko. A to je za mě dneska vše, dámy a pánové. Takže zase u dalšího videa. A aspoň jedno kolo dolů.